Tak mi to nevyšlo. A sem, pojď, nechcem ten míček. Dej mi míček. Roxynku. Dej sem. Dej sem míček. Ježiši, je brňo. A mi čapá ten druhej. A mám ho, hej? A mám ho. Dej. Dej mi míček. Dát mi míček. Dej ho se. Pojď mi to, dej ho. Dej mi ho. Dej. Ale to bolí. Jo. To on ještě neumí, no. Když jíče jde na půsta, nebo to takhle neumí. Sto. Já. To jsi měl švapně. Jo. Musíme ji utahat, ne? Čo? Musíme ji utahat, víš? Dej mi ho, mám ho. Už ho se. Ty mi se jedí na ten druhej, víš? Čurinko naše. Kuku, mám. Dej mi míček. Dej. Jakub si dělá starosti o jemu. Má pocit, že se to úplně zvěduje. Dej. Dej mi ho. Dělej. Nevíš, jak to si je. Dej mi ho. Dej. Dej mi ho. Už ho. Jo. Mám ho, jsem měl rychle čapnuli. Dej. Emma měla úraz. Dostala z velký sochy, mě celá pomácená.